Zdravím všechny přeživší. Tak já vás vítám u dalšího dílu. Minule jste si museli jistě trhat vlasy při pohledu na špinavý obvaz, tak pojďme ho rovnou vyřešit. Tak to se vyřešilo samo, paráda, však to byl jenom škrábanec. Takže pojďme se věnovat věcem, které jsme si minule slíbili. Říkali jsme, že si zkusíme udělat nějakou vlastní zbraň. Máme tady 4 kartáčky na zuby. Tak pojďme si vyzkoumat, co z nich můžeme vyrobit. Můžeme si vyrobit kudlu z kartáčku na zuby. Co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu brousek, potřebujeme k tomu zapalovač. Sirky nám nepomůžou. No, tak se podívejme, jestli můžeme vyrobit něco jiného. Mohli bychom si obalit zvon ostnatým drátem, kdybychom měli ostnatý drát a kleště. Drát máme. Z drátu můžeme udělat ostnatý drát. Ale potřebujeme k tomu kleště, potřebujeme k tomu recept, který nemáme. Co tu máme dál? Můžeme si vyrobit skleněné kudly ze střepů, ale potřebujeme k tomu recept, který se naučíme, když se podíváme na ty střepy trošku zblízka. Mohli bychom si vyřezat oštěp, dlouhou hůl máme, problém je nůž, v celém domě jsme jediný nenašli, ale při boji jsem venku určitě viděl paní s probodnutým břichem, takže ta nějaký nůž má, takže tu určitě dneska zkusíme najít. Nůž budeme potřebovat. Určitě budeme chtít vyrábět kudly. Uvidíme, jak se zadaří. Tak jo, já teď v rychlosti vyberu všechny mrtvé, nemrtvé. Udělám trošku organizaci lootu a když se objeví něco zajímavého, budu informovat. Tak, ještě tady někoho máme. A máme level. Nádhera. No tak to je krásná práce. Ještě tu jednoho máme. Tak ho ještě vyřešíme. A ještě někoho slyším. Že pak se schovává. Tady je. Tak, účes vylepšen. A my se asi nedočkáme chvíle klidu. Tak to, necháte mě pracovat? No nádhera, kožený kabát. Kožený kabát má prima ochranu proti pokousání a poškrábání. Tak ho pojďme hodit na sebe. Riflová košile taky není špatná, ale my už jednu máme.
Dělejme si trošku pohodlí. Pojďme si napsat, co potřebujeme. Určitě chceme šroubovák. Dále potřebujeme brousek. Potom jsme říkali zapalovač, nůž. Tak, tímhle začneme. Ale já teď narychlo zkontroluji záznam, jestli tam nemáme zase ty kliče. No, sice bych tady rád vysedával a užíval si pohodičku, ale myslím, že máme na čase vyrazit k těm sousedům. No, držte palce, doufám, že to zvládneme bez poskvrny. A myslím, že se tam zkusíme proplížit. Ježkovi oči, těch tady je. Ježkovi oči, no tak. Změna plánu, na tohle nám zřejmě zbraň ani nevydrží. Natož energie. Stav máme pod polovinou, tak třetinu. Tak jinak. Jestli tohle má dobře dopadnout, tak my si musíme udělat nějakou tu obrannou linii. Takže to bude naším cílem teď. Problém je, že nemáme kladivo. Minimapu si teda můžeme vypnout. Koukneme se na velkou. Tak, ještě máme něco tady. No, jak my to v tuhle chvíli provedeme? Asi budeme muset být odvážní. Hodně odvážní. Tak jo. Já se jdu opatrně přiblížit. No vůbec se mě do toho nechce. Zbraň na tom není dobře, aby jsme tohle mohli přežít. Takže zkusíme se ještě podívat, jestli se nám tady nějaká zbraň neobjeví, nenaskytne. Ale myslím si, že máme smůlu. Tak dobře, budeme odvážní, ale potřebujeme všechny zbraně. Bereme všechno, co máme, potřebujeme ten loot od těch sousedů. Doufejme, že tam něco dobrého mají. Tak jo, bereme všechno. Kromě dlouhé hole, zde si uděláme oštěp. Ale ocelový prut, ten by nám mohl velice pomoct. Tak jo, lepší to nebude. Teď nebo nikdy. Tak co vy dva, přiblížíte se? Zkusíme být rozumní a obejít je zadem.
Tak to dlouho netrvalo. Jseš sám? Nejseš. Rozhodně není sám. Tak tahle psí budka nás mohla stát i život. No a myslím si, že vám udělám asi montáž, protože to bude zřejmě na díl. Nebo ne? Ta paní, co měla kudlu v břiše, tu asi jen tak nepotkáme. Máme tady brýle na čtení, ty nepotřebujeme. My potřebujeme na dálku. No, stav je špatný, ale je to zbraň. Bereme. Tak jo, jdeme na druhé kolo. Potichu a opatrně, snad si nás nikdo nevšimne. Ale na druhou stranu máme druhý level na úder tupou zbraní, takže to by nám určitě mohlo pomoci. Tak, tady to vypadá celkem klidně. Když se dokážeme proplížit dovnitř, aniž by si nás někdo všiml, tak bychom mohli mít ten loot. Tady za barákem nikdo není. Takže třeba to klapne. Odstraníme rozbité sklo. Tak, aby jsme se nepořezali. Tak půjdeš? Kam šla? Tady je. Tak, sama tady nejspíš nebude. Tak doufejme, že jich to nebude moc. Tak, všude mlátěj na dveře,
Ale zatím klid. Schovat se do sklepa to by asi nebylo nejchytřejší. Tam by nás mohli zablokovat. Pojďme rychle nakouknout do této místnosti. Kartáček na zuby bereme. Ale zase ve sklepě by mohly být nějaké ty zbraně. Zatím dobrý. Pojďme kouknout sem. Nic tu není. Tak jo, jdeme do sklepa. Koukneme se ještě do kuchyně. Jídla moc není, hladoví zatím nejsme. Máme dlouhé dny, to je pro nás výhoda. S hladem asi velké problémy mít nebudeme. Tohle je příjemné. Tohle je hodně příjemné. A máme tady nůž, máme tady zbraně. To je výborné. Tak to bylo úspěšné. To bylo velice pozitivní. Viděl jsem tu plech. Kdyby náhodou, tak si něco můžeme upéct. Nemáme tady pánev. Ta by se mohla taky hodit špachtle. Tak jo. V mražáku něco nemáme? Nemáme. Dobře. Už teď mám radost. Už na ty hejbající se dveře. Ale pojďme se postarat o tuhle nájemnici. Tak a myslím, že teď se běhnou. To není dobré, to není dobré. Evakuace. Evakuace. Jsme trošku přetížení. Máme depresi. Jsme nervní troska. Takže v boji nám to moc dobře nepůjde. Ale pokusíme se, co zmůžeme. A máme po zbraní, takže bereme ocelový prut. Uvidíme, jak nám to s ním půjde. Tak jo, mně se to moc nelíbí. Já myslím, že se schováme mezi stromy trošku. Necháme je tam malinko zabloudit. A kdo dojde až sem, ten to schytá mezi oči. Ne.
Nelíbí se mi to. Tahle ocelová tyč je poměrně těžká a jsme s ní pomalí. Takže to není úplně optimální. Tak, o jednoho méně. O dalšího méně. Tak ještě tyhle dva. A je po nás. Pojďme si to ovázat, brýle jsme ztratili. Nevyvíjí se to zrovna moc dobře. Ale jsme naživu. Jsme naživu. Teď zrovna běžím na maximum, ale moc to tak nevypadá, takže jsme v pěkném háji. Ale ty 3 musíme zvládnout. Tak, ještě 2. Tak pojď, jsi tady poslední. A je klid. Je klid? Je klid. Dobře, to nešlo zrovna podle plánu. Pojďme se podívat po těch našich brýlích. Já myslím, že se to stalo někde tady. Ne? Kde jsme o ty brýle přišli? Tak to se moc nepodařilo, však byly jenom 2. Co na to říct? Jsme naživu. Myslím, že infikovaní nejsme, protože random generátor nám vybral rychlou infekci, takže já doufám, že žijeme. Pojďme rychle obrat mrtvoly. Tak jo, máme zbraně, vyměníme si obvaz, ať nemáme infekci na hlavě, máme pomalé léčení, takže to by nám určitě neprospělo. Tak, pojďme se dát trošku dokupy. U sousedů už je trošku klidněji. Ne o moc, ale trochu jo. Každopádně já bych v tomhle díle rád vyčistil to okolí důkladně, takže asi to teď zrychlím, vyházím inventář. A víte co, nebudeme se s tím mazlit. Vyhodíme tady všechno, třídění proběhne později. A pojďme se dát trošku dokupy. Tak, zakrvácení už nám funguje. Takže pojďme si všechno umýt, ať nemáme takovou depresi.
Tak, to je hned trochu lepší. Raději zavřeme dveře po dnešním incidentu. A pojďme si dát cigáro. Potřebujeme ho jako sůl. Tak, to by nás mohlo trošku napravit. Opět jsme zdeprimovaní. Všude kolem baráku máme krev. Dokonce i naše vlastní krev nás děsí. Ale s tím se musíme vypořádat. V dnešním díle určitě chci vylutit sousedy kompletně, takže pojďme zpátky na ně. Mrzí mě to, ale dnešní díl se nám trochu protahuje, takže ho musíme ukončit dřív. Omlouvám se, jestli jste čekali víc, ale každopádně na pokračování se pracuje, takže se máte na co těšit na příště. Díky za sledování, mějte se krásně a brzy zase na viděnou.